Co se psané Kevin? Lily. A za náma za kameramanem Dominik. A než video vám jsem se přidala i já k hororu, zdáte to v budově ukáž, tak jsem všude. Ano, už jste viděli i na Hard Fabian, tam jsme taky a prostě tam straší taky, strašně se nám Zdeněk, Nikolas. Slyšíte to lidi? Co to bylo? Počekáme na horu. A sledujte na toto video až do konce, tady nás pítá 20 lajků a odběr, až vám to bylo. A vy to jdeme tady zkoumat. Tak. Jdeme. Taky tady, ale zde to mobiltě, jestli byste chtěli další takové videa, určitě tady lejte, já jsem tady 20 lajků. Co to?